Ale tady máme v tom startovním čísle 2 nějakou chybičku, kde tady mám označený Takaso. Dvakrát první, ale tentokrát druhý a výborný výkon. Tak už máme. A Tomáš Navrátil, tak to je první závodník týmu Anka Kroměříž, za ním první veterán Viktor Starodubce. Závodník na 40 let stíhá mladíčka z Kroměříže, ale nevím, jestli těch 30 metrů bude ještě jeho sila. Do svého týmu Pavel Lerecký. Dívá se na hodinky, ty časy jsou letos trošičku pomalejší, ale ono hodin se nezdá a je výš jak Skalica, takže museli závodníci pár metrů překonat. Pavel Lerecký, bronz, Jan Bardějo, Lukáš Švístek, ten byl čtvrtý před týdnem na Mikulášském běhu v Bardově a Lukáš Švístek z Vítkovic. Kamarád, kráčel vynikajícího českého ministra Kuby Zemaníka je čtvrtý a Tomáš Bláha, druhý veterán, je tady. Tak ten si běží pro malou prémii, kterou jsem mu vypsal, protože jsem mu říkal, když bude do 3. místa v kategorii veteránů, takže mu něco malého daruji. No a jak skončí pořadí dál? Bude to Tomáš Navrátil, který běžel na 5. místě, oni byl 6., takže by to bylo zlepšení. Tomáš Navrátil, Anka Kroměříž, tým Honěmec je 5., za ním finišuje Viktor Starodubce. A já už se budu dívat maximálně jedno, kdyby přišla tady žena první, tak mě upozornit. Květočána, 330, který Tomáš Navrátil přijeli a Viktor Starodubce, vítěz kategorie muži na 40 let, také člen týmu JMWS Bardejov. Gratuluji, Viktor. Super. A Orest Babiak 280 je první 50, ale ten má ještě těch 500 metrů zhruba do cíle. Já už budu na tady cílové rovice pouze sledovat borce, kteří budou dobíhat. Teď by to mělo být startovní číslo 56, to je Ladislav Kaša, KLŠ Kryá Bratislava. Je to tak? Je to tak, 6. místo. A na 7. místě dobíhá startovní číslo 8, to bude další Maďar, Tamáš Nať, Benedektín, Tamáš Nať, skvělý výsledek. Tady máme druhého veterána, startovní číslo 238. 238 je Ladislav Kučera, těsně 9. a 10. třetí veterán na 40 let, Tomáš Bláha, Anka Kroměříž. Výborně, Tome, super. A 11. je Pavel Dvořák, ten běhá za tým Honěmec. Dobíhá 11. Pavel Dvořák, ten z původního nebo jeho mateřského je triatlon Prostějov, dnes tedy posílí tým Honěmec. A běží výborně a je 11. takže i on dostane ještě prémii, která je vypsána pro prvních 15 závodníků v dnešním závodě. Tak, jedeme dál, kdo pak bude první žena, ještě tady ji nemáme, ale budeme za chvíličku znát vítěze 50. Orest Babiak v tom bílém tričku, to je to rozlišení veteránů a běžců, kteří startují do té 45. na 12. místě 103. startovní číslo Konstantin Kocian, běháme.sk a Orest Babiak, který ještě nebyl poražený v této kategorii na 50 let, je čerstvý v této kategorii, myslím, že letos je roční narození 1968. Orest Babiak opět vítězně ve své kategorii. Za Orestem Babiakem je další bílé tričko
tričko, tak předpokládám, že se bude jednat o 5 závodníka, který už má 40 let a více. Je to startovní číslo 94 Ondrej Marenčík. Tak ne, není. Ondra Marenčík má totiž, nemá to povinné tričko, které by měli závodníci mít. Má zkrátka jiné tričko, 110 je Fischer a to je Jan Matuš, Běháme SK. Tak pozor, Běháme SK má velmi silný tým. A prvá žena červené tričko 361, je to Valentina Kylianská. A už se soustředíme opět do cílové rovinky, kde do cíle dobíhá další veterán, tentokrát se startovním číslem 469 a 46 je Martin Viktorlík. No a borec z Oskalice, Lubomír Rehuš. Tak to bude velké. Luboš Rehuš, Macíka. Pomáhá svému týmu, Ajša Grafová Skalica. Pomáhá a to je správně. 102 je také už před cílem a to je René Valent. Ale už se zase zaměřuje na Květoslava, kterého ještě v závěru předbíhá druhý muž. Nebo to se možná vím, ne, 244 není. Květožána, 81 je Květoši, blahopřejeme k skvělému výkonu. Další borci dobíhají, teď vítám už na cílové rovince, nebo ano, Pepa Sedláček, AK Kroměříž. Byl to těžký závod pro Pepu, protože toho jsem přijel také já a ten si stěžoval, že poslední den ho už také náznakem skoro naštíla chřipka a to není vůbec dobře pro vítěz nebo pro závod nastupovat s takovým handicapem. Valentina Kylianská, před týdnem jela Varňovi také vánoční běh, nebo ne vánoční běh, ale mikulášský běh. Teď Valentina Kylianská také s velkým náskokem vítězí se. Dobré, ano, Jano to komentuje, že je to dobré, já si také myslím, že je to dobré, dívám se. A už je tady také maďarská závodnice, ale vítězství pro ukrajinskou myšlí Valentinu Kylianskou. Ve 28. ročníku dívám se si teď hrála v minulosti, ale to teď tak rychle nedohledám, 308 také už je do cíle. A je to Jan Jurčík, šafér Písnice. Ano, Valentina Kylianská byla před 2 rokama za naší Evo Brandovou Nitoklavou, která letos získala bronz na mistrovství Evropy v maratonu v Berlíně a běžá úplně skvěle v tomto roce, protože běžela 4:11, to je čas, který absolutně se vymýká nějakým takovým běžným představám o výkonu žen. Nakonec vidíte, že Valentina Kylianská běžela kolem 46 minut, ale možná ty podmínky nebyly úplně jinak, protože ten čas nejrychlejšího nebyl zas tak mimořádný a v některých dalších letech do cíle dobíhá Pavel Kratochvíl, 458. Pavel Kratochvíl startuje za Atletik Třebíč. Kategorii musí 50-59, teď už vám neřeknu, jestli je to na bednu nebo není. Myslím na bednu jako na stupně vítězů, protože tady už proběhlo řada veteránů proběhla a. Budeme čekat na nejrychlejšího 60-níka. No a další vítěze těch medailistů těch kategorií, které jsou vypsány, potom je to 65 let, nad 70 a také nad 75 a 80. Druhá žena před cílem, měla to být maďarská reprezentantka, která startovní číslo 364 a je to Šila Pap. Druhé místo v kategorii žen, to je v tom absolutním pořadí. Takže Benedektín, který tady měl v cíle
A ta doplněná sestavu Háka prověří do toho týmu, tak nevím, jestli to bude stačit, jste na vítězí té týmové soutěži, ale Martina odvedla opravdu skvělý výkon a zaslouženě získává 3. místo v absolutním pořadí a je to také v absolutním nebo v kategorii muži A. Muži A asi ne, ale ženy A. 255, to také týmu představuje Martin Kulár, Nafta AS. No a tady máme Pavla, Pavel Selucký. Pavel, my tě vítáme. To je od dalšího narozený v roce 1937 a nádherným výkonem nás přesvědčí o tom, že se skvěle připravil na 28. ročník mezinárodního silničního běhu Skalica Žuronín a to se dá tak krásně uspívá. A za jednou ročníkem je to muž Kloboučen a také můj kamarád. Pozdrav nás, za to číslo 113. Tak, no, 349 na startu, ale možná, že tam bylo ještě, protože ještě po zásadních uzávěrce přihlášek, kteří jsou zhruba 20 běžců, kteří byli doprezentováni. Tady je. A máme čtvrtou ženu, startovní číslo 395 a to je Martina Burzová, SKP Bratislava. Martina, ty možná 395, dívám, ano, že vždycky bude první žena v této kategorii. A už se možná také brzy dovíme, kdo vyhraje kategorii muže na 60 let, teď ještě také legenda. Skvělý vidět, z Skalice Petr Portačík, ale ten bude přijet na 20 metrů, 285. Petr, tak máš dobrou formu. Tak údajně, Jan Mokrasný mi dává informace a on ví, o čem hovoří, že Dmitro Ivanič, opět DJM Demolek Bardějov, vyhraje muže na 60 let, no tak pokud je nejlepší, tak si to asi zaslouží. 204 je, ale borec, který se jmenuje Luboš Oravec, hlavně z gymnázium Skalica, 31 že také v cíli, Michal Malachovský, Přírodecká fakulta a jeden z nejvyšších závodníků na startu 231 Viktor Stříčka a EED. No ale tady je Václav Kulič, 449 a tady skvělý výkon Vladimír Muži, který vyhrál kategorii na 65 let, ani se nezadýká. No to snad není možné. No to snad není pravda. Vladimír Varmuža, ten nemá ani 65 let, ten má 68 let. To je skvělý výkon, který předvedl. No to je něco úžasného. 321 ještě tady dokázala přeskurtovat před cílem a to byl Ivanič Dmitro. Aha, tak to byl ten vítěz kategorie na 60 let a za ním, no tak ta 60, tady se trošku to poradí dětí, protože ne, díky, ale není tak obvyklé, protože hned za ním nedoběl jeden z těch favoritů Miroslav Mikula, ale bylo to startovní číslo 305 Vlado Cích. A tady už je Miroslav Mikula, bylo to těžké, Miro, dneska, co? Bylo to hodně těžké a tady už bez medaile bude Jožka Freka. Jožko, tak to byl souboj v těch kategorii 60. Loni suverénní vítěz, ale to bude bramborová medaile. Jožko, co ty? Budeme vítat další a další závodníky, 105 trvání pěkný finish
A je to Milan Zelenka z Holíčka.